Brňousek. Škrabu žící, aby jsme doma nenadělali. Šupiny krásně zůstávají v ruce. Samozřejmě doma dvorek má to daleko jednodušší. Může použít škrabku, ať si šupiny lítají kdekoliv. Samozřejmě doma to není možné. Mají ty šupiny krásně tvrdý, jsou pěkně přirostlý. Je to i záruka toho, že je ryba opravdu čerstvá. Nikde nic nelítá a to minimum to se snadno uklidí. Tak. Obě dvě strany máme očištěný. Ještě samozřejmě trošku bříško. Kolo těch poutviček, tam to jako drží trošičku víc. Tak, a už je to všechno na to. Už máme očištěnou rybu. Přijdeme k filetování. Nařízneme za hlavou, není třeba kuchat, pak jdeme kolem páteře. Z jedné strany. A jenom jdeme krásně po žebrech. Tak, jedna půlka je hotová. Filet, krásný filet. Naprosto dokonalý. To samé uděláme z druhé strany. Zase podél páteře. Řízneme pout ve břišním. Filet je hotový. Myslím, že nemá chybu. Ryba se ani nemusela kuchat. Tak jdeme na dalšího. Zase. Pěkně žijící. Od ocasu k hlavě. Opravdu jenom pár tahů. Tady se nám budou udělat jedna průstvička, ale pěkná, velká. Tak. Se za hlavou. Tak je hotový. Otočíme. Se pěkně po páteři, aby jsme to maso nevyhazovali, když už jsme rybu zabili, tak ať ji spolustujeme celou.
Zřešní kůtve pryč. Opět filetek krásný. Ještě tady mám nějaký. Ukážeme na dalším. Otočíme nůž a jdeme zpátky, nasadíme na páteř, krásně objedeme ty žebra. No, intrát hra. Chyba dokonale zpracovaná, využitá. Tak. Ještě tu máme jednu, poslední. Tak. A je nejmenší. Za hlavou, páteř, otočit nůž a jdeme zpátky. Tak jako malovaný. Stejným způsobem vlastně můžete filetovat jakýkoliv ryby, že jo? Ať je to kafr, ať je to prostě cokoliv. Tady uklidím, až bude uklizíno, tak vám ukážu, jak ryby zpracovat. Ryby máme očištěný, máme uklizíno a teď co s nima? Plná mísa ryb, protože to na posezení nesníme, tak si vybereme nějaký ryby, z kterých uděláme karbonátky. Je mi tady moje dcerka pomůže semlít, ona to umí, je šikovná. Takže ji to takhle pěkně nakrájíme. Mele se to tak, jak jsme to vykostili. To znamená s kostma, který projdou mašinkou.
kůží, se vším. Teď začnu mlít, tak je to tady nějaký vyberu. Nebudou to takový karbonátky v pravém slova smyslu, ale budou to spíš takový rybí placičky. Protože nemá cenu do ryby dávat strouhanku, mouku a dělat z toho paskvil. Tak, ještě tady nějakou větší vyberem. Placičky. Zbytek si uděláme rybí salát. Pořádně nasolit nejdřív, to znamená mističku, dno osolíme a budeme tam ryby skládat. Je to jedno jak. Naskládáme jedno patro, zase pořádně prosolit. Zase další patro. Prosolit. Ta sůl z toho vytáhne vodu. Maso pak bude daleko tuší, než je normálně. Tak. Ryba je prosolená, zavřeme, dva dny necháme v lednici, sůl z toho pustí vodu. Tak, půlka ryby je zpracovaná, nebo připravená na zpracování. A Eliška tady dám ale na placičky, ty má hrozně ráda, viď? Ti chutnají? Jo. Jsou dobrý. Jaký má svaly, jak to krásně jde. Tak, pokračuj. Pozor. Já jsem to tam zasekal. No. Je to tam, on se taky tam prstíčí. Jdeme to Eliško celý. Tak. Nebo já ti vystřídám a ty mi zatím připravíš vajíčka. Jo. Jo, tak počkej, já ti je přinesu. A to jako znamená, že... Tady mi vyklepneš, jo? Jo. No, tady těch 6 vajíček, co tady je, tak mi vyklepneš do nějakého hrnku. Můžeš to u mě? Jo. Jo? Já to zatím domelu, jo? To mám vyklepnout. Takhle. Takhle celý vaničko se vyklepne, jo, ale... Tak. Rozbiju, vyklepnu, z kořápku vyhodím. Tak to udělej, já to zatím domelu, no? Tak, jak tam není z kořápka v tom. Do hrnku ne, mimo. Nad hrnečkem. Tak.
Nepatol. Ale jsem trošku. Tak to musíš takhle rozlomit, hele. Takhle rozlomit, a on to vypadne. Vidíš? Tak a poslední. Tak, paráda. Kuřátka tam spadla. Tak já ji potom jen dám, jo? Nech to bejt. Tak. Ryby jsou namleté. Do těch ryb zamícháme vajíčka. Úkolem, aby nám na dně nezůstala nějaká skořápka. Malá tam je. Tak na to pozor. Osolíme. Ješko, míchej. Pěkně to rozmíchej. Když je to. Tak, pořádně míchej. Dáme tam nějaký pepř. Ukáž. Ne moc, vík. Ty nemáš žádná pepřený, že jo? Vždyť toho tam dal hodně. Tohle je malinko, Eliško. Můžeme tam přidat nějaký koření. Tady vidím nějaký koření na ryby. Ale jenom zlehka, aby jsme nepřebyli chuť té ryby. Tak. Stačí. Pořádně zamícháme. Voní to vidí hned, že jo, ukáž? Tak pěkně, aby jsme to vajíčko dostali do té ryby, aby to ještě smíchaný. Tak vznikne z toho takováhle hmota. Není třeba se toho bát, že to je hodně řídký. Tak. Ochutnáme. Můžeme trošičku přesolit. No. Ještě to vznikáme. Eliško, je potřeba, abys to uchutnala taky, když už to vaříš, abys věděla, co děláš. Tak, taky se moč prstíček jenom, takhle jeden prstík na moč, volí z něho. Může to být takhle? Nebo ještě trošku přesolit, co? Akorát je to? Jo. Paráda. Tak si připravíme pánvičku a můžeme hned dělat pacičky, jo? Paráda. Tak. Ryby budeme dělat na sádle. Budeme je plíznit nějakýma volejma z řepky a nevím, z čeho všeho možného. Dá se to rozehřát. Já mám husí sádlo, protože jsem byl jiný dostepa pro vepřový. Je to jedno, na čem se to bude dělat. Tak, placičky budeme dělat tak, že si namočíme ruce, musí být vždycky mokrý, jak nebudou mokrý, tak se vám to bude lepit na ruce. Namočíme studenou vodou a uděláme jenom takovýhle krásný placičky, který hodíme na pánvičku a budeme smažit. Zase namočím. Jenom takhle zlehka. Jestli nám tam jde jedna placička.
Ryba snese jak velkou teplotu, tak když se dělá pozvolna, tak i nízkou, vůbec je to úplně jedno. A mám ji radši to také ze začátku hodně na velké, teď to trošku stlumím. Nechám to pěkně, aby se teplota dostala do všech i do prostředka. Tím, že jsme rybu semleli, tím jsme rozemleli i ty malinkatý kostičky. Teplota je krásně úplně seškvaří, že se nemusíme bát, že bychom si zarazili kost do krku. Jdeme otočit. Krásnou rybí barvu bílou. Teď máme určitě jistotu, že pacička je z obou stran prohřátá, to znamená, že nebude ryba syrová. Teď už jenom podle libosti udělat kulčičku, jak kdo chce. Na tu kulčičku to můžeme trošičku přidat oheň. Tak, tam to krásně chytá barvu. Posled otočíme.
Máme hotovo. Kdybych chtěl nechat to tam díl, bude mít rybičku červenější. Eliško! Máš to tady? Děkuju. Prosím, tak dobrou chuť přeju. Já nechci, ale takhle hodně. Tak. Kdybychom po dvou dnech vydali z ledničky, krásně to pustilo vodu, teď už bude maso tvrdý. Vylejem. Můžeme ji trošku opáchnout studenou vodou, ať ten sliz zmizí. Rybě se nakrájí na kousky, na takový, jak je chceme mít velký. Tak nám to bude chutnat. Solit není potřeba, protože osolíno máme, že ji připravíme lák. Dáme tak 40% vody, teda 40% octa. Přidáme pepř, zase podle chuti, bobkový list, můžeme i trošku novýho koření mletýho, když ho tady někde najdem.
muset to pořádně promíchat. A uloží do ledničky. Stačí takový 3-4 dny. A vždycky každý den toho je třeba aspoň jednou promíchat, aby ta ryba neležela na sobě, aby se lák dostal všude. Potom. Po 4 dnech máme maso rozložené. Ocet udělal svoji práci. Maso je krásně bílé, tuhé, jo. A můžeme přijít k samotné konzumaci, to znamená, asi to nebudeme jíst, i když jsou lidi, kteří to mají rádi i takhle. Nicméně, já to dělám tak, že si maso scedím, zamíchám do toho majolku, mám krásný rybí salát. Opravdu hodně lidí mi ho závidí. Takže se dívejte. Maso scedím. Samozřejmě bobkový list vyndáme pryč. Dáme okapat. Mističky. A vmícháme majolku. Je to opravdu delikatesa. To je vlastně všechno, není třeba s tím nic vymýšlet. Pokud by se nechtěli mít majolku, nechá se rybí maso třeba jenom s kyselým zelím, nebo i samotný, je to prostě na každém, jo? Na tom vůbec nezáleží. Já to mám takhle rád a spousta mých známých. To vše. Dílo se zdařilo. Přeju dobrou chuť.